Ty vole, ukaž mi tady boušku, ukaž mi tady boušku. Já tady vidím slunče, slunče, slunče 21. Ty brďo, tam šla, ale ta byla obrovská. Žaba. Schválně si to zvládla. Projeli už zatím 4 auta. Ty vole, jak jsi nakračovala, viděli jste to? Ty bláho! A vonu málem zájde. Hustý, utíkej rychle! Ty brďo! No dělej! Tak to je hustý macek, ale. To je hustý macek. Ukaž. No cupitej! Ty vole! Šop, hop, hop, ještě, hop, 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 hop. No, a je to. Ty brďo. Protože jsi to zvládla. A milimetr, ty brďo, vodní, vole. Tak to je hustý. Jak to, že tady nemají značky? Be aware of rocks, my friends. A lot of rocks are trespassing over here. You need to be careful. Drive safely.